Malty se v Rusku zřítilo letadlo, na jehož palubě byl tým hokejistů KHL Lokomotiv Jaroslavl. Zemřeli i 3 Češi, Josef Vašíček, Jan Marek a Karel Rachůnek. 7. září roku 2011 otřáslo hokejovým světem. Nedaleko letiště u ruské Jaroslavly spadlo letadlo s kompletním týmem hokejistů. Přežil jediný muž, ruský technik. Celý tým ale pohřbili trosky. Mezi nimi i trojici českých reprezentantů. Celý hokejový národ jim vzdal hold na náměstích. Fanoušci zapalovali stovky svíček u zimních stadionů, kde začínali s hokejem. Lidi přišli uctít tuhle památku. Je hezké, že jsme se tady sešli v tomto počtu, ale není hezké, proč jsme se tady sešli. Jsme tady z toho všichni smutní strašně. I na smuteční obřady se s nimi přišli rozloučit kromě rodin a blízkých stovky obyčejných lidí. Přišli kamarádi, hokejisté i trenéři. S hlubokým zármutkem v srdci se dnes loučíme s panem Karlem Rachůnkem. Lidé na ně nezapomínají ani dnes. Po 2 letech od tragického letu. Tohle je hrob Karla Rachůnka kolem poledne. Jsou na něm květiny i zapálené svíčky. Jednu z nich jsem dal tento fanoušek. Má oblečený dres s číslem 4 a i dnes pláče. Špatně hladný. Svíčky hoří i v Jindřichově Hradci na hrobu Jana Marka. Honzu sleduju, myslím na něj prostě pořád, koukám se na jeho fotky, myslím na něj. Smutné výročí připomněli zlínští fandové aukcí. Do dražby dali dres Karla Rachůnka a peníze dostanou postižení na východě Moravy. Dražba dneska skončila a ten dres se vydražil za 40 700 korun. I když jsou tomu už 2 roky, na tyto 3 hokejisty nikdo nezapomene. Petr Zapletal, Televize Nova.